Krásný den, já se jmenuji Lucie Krauzová a poprosila jsem Alenu Cardovou, absolventku mého kurzu Staňte se finanční ředitelkou svého podnikání, o to, aby vám řekla, jaký kurz pomohl a co se u ní změnilo. Alča je totiž takový případ, kdy ona sama úplně k číslům a k tabulkám láskou nehoří, řekněme, ale na druhou stranu má podnikání, které má takové rozvětvené do několika oblastí, které spolu na první pohled nebo možná i na druhý moc nesouvisí. Alča vyrábí silové předměty, náušnice a svíčky například, potom pořádá přechodové rituály a zároveň pracuje jako produkční na volné noze. Krásný den. Já, já bych s váma moc ráda dneska sdílela svoji zkušenost z online kurzu Lucie Krauzové. Staňte se finanční ředitelkou svého podnikání. A já jsem kurzem prošla v minulém roce a musím říct, že to pro mě byla taková malá soukromá revoluce, protože já jsem do té doby fakt jsem měla jako velký odpor k účetnictví a veškerý tyhle administrativě okolo peněz a to moje podnikání v tomhle fakt byla taková kovářová kobila. Takže díky kurzu jsem fakt jako to vzala od podlahy, podívala se popravdě, jak to vlastně je, jaký jsou příjmy, jaký jsou výdaje, kde to dává smysl, kde to vůbec smysl nedává a kde to prostě ty věci musím okamžitě začít dělat jinak. Um, byla to vlastně příležitost um, přestat odsouvat uh, nějaký nepříjemný věci, kterých jsem se obávala, protože jsem se říkala, že to asi není úplně OK, ale radši jsem zavírala oči docela dlouho, než uh, než jsem se podívala fakt jako na ty čísla, které prostě nelžou. A viděla jsem potom, jak stav um, asi těch peněz odpovídá i tomu, jak jsem cítila energeticky, že ty projekty si stojí. To bylo hrozně zajímavý pro mě. A vlastně byl to nějaký ten zlomový bod, kdy jsem si řekla, aha, takže ono to fakt má jako smysl podívat se, jak to je, jestli ty čísla hrajou nebo ne. A v kurzu jsem fakt oceňovala, že se nám Lucka věnovala, že byla trpělivá i prostě se mnou nebo ostatními, kteří to měli podobně, že se nám třeba do toho nechtělo, že jsme to neměli vůbec um, třeba průběžně zpracovaný, jo, nějaký tabulky, přehledy, prostě to, co si lidi asi běžně dělají nebo mají na to účetní, tak že když člověk ty věci si dělá všechno v podnikání sám, tak třeba tuhle část já jsem vždycky odkládala úplně jako na poslední chvíli, než bylo daňové přiznání a pak jsem to teda rychle někde jako hledala v mailu, jak to vlastně je. <laughs> Takže jsem byla moc ráda, že díky kurzu jsem tyhle ty věci měla pak už v pořádku. Spoustu věcí jsem ráda, že jsem si odnesla a zachovala a některé věci budu ráda, když si vlastně připomenu a oživím. Proto jsem se rozhodla, že se do kurzu letos přihlásím zase a mm, že budu moc využít vlastně té podpory, která ať už je to po té informační stránce, protože fakt si věřím, že má kvalitní a aktuální informace. Tak i v tom, že jsou tam ty další lidi, kteří mají stejný záměr a vlastně jsme v tom společně a že tam je nějaká ta skupina, ta komunita, kde jsme si navzájem podporou, abychom tím fakt prošli, jo? protože. Um, to třeba pro mě je prostě důležitý a je to ta motivace, proč fakt jdu a udělám to. Takže já, já moc děkuji Lucce za to, že dělá takovýhle kurz pro lidi, který třeba prostě kterým se fakt nechce, ale že jim jako dokáže ukázat, že to má smysl. A já se k tomu připojuju. Takže se těším, až si zase udělám trošku větší pořádek ve svých financích. Tak jo, tak zatím. Mějte se. Pokud vás to zaujalo a chtěli byste se o kurzu dozvědět víc, tak se koukněte na stránky www.luciekrauzová.cz lomeno kurs 2022. Díky a ahoj!